Takže dámy a pánové, já jsem Adlet a vítám vás tady u nového videa a dámy a pánové, dneska vás tady vítám u vaší dost oblíbené série a to je Zombie Apokalypsa a ještě takhle na začátek, než si povíme víc informací, tak samozřejmě vás zase poprosím o tisíc lajků a nezapomeňte sledovat Instagram Atlet YouTube. Tak jo, můžeme se do toho vrhnout, no a dámy a pánové, máme tady takovou trošku menší komplikaci, samozřejmě jsme tady ve světě, jak jste koukali na tu vodu, tak jste si třeba mysleli jako hele jachta, nevypadá zničená, tak asi už tady v tom světě není zombie zombie apokalypsa, bohužel to bychom tady potom nebyli nicméně máme tady takovou menší komplikaci dámy a pánové a to je stav uh, trevora jelikož já nevím jak se to stalo prostě možná jak uh, nás několikrát ten zombík pokousal jako v x dílech, tak já nevím prostě nějak jsme se nakazili a podívejte se na nás, jo ono to není tolik vidět já to maskuju tady tím neoprénem dá se říct jako nebo vypadá to jak neoprén černý a maskuju to tím, ale to tělo máme docela pokrytý jako takovýma, jak to říct, skvrnama. A můžete se podívat třeba na naše oči a hlavně na naše ruce, jo. A tohle se mi vůbec nelíbí. Už nás vyhostili teda z té lodi. No a my teď budeme muset, dámy a pánové, najít nějaký lék. A pokud nenajdeme žádný lék, tak prostě je to v hájenu. A proměníme se v nějakýho zombíka. Nevím, jak to bude pokračovat dál, takže jsem docela jako takový, já nevím, se strachem ale já věřím, dámy a pánové, že něco určitě vymyslíme a pokud ne, tak je to v háji, ale počkejte, náš, no, naše řízení není úplně jako dobrá. A já se podívám, co máme u sebe za věci. No a další špatná věc je samozřejmě ta, že jako z té lodi nás vyhodili a nenechali nám žádné věci, protože si mysleli, že nepřežijeme. A zkusíme tady aspoň tohleto auto. Vypadá to, že bude jezdit, ukažte, nebo ne? Jo, super, bude jezdit, pecka, tak aspoň něco. Aspoň něco malinko pozitivního na tady té pěkně prekérní situaci, kterou nevím, jak budeme úplně řešit. Ale máme teda aspoň auto, no a já si myslím, dámy a pánové, že budeme muset vyloutit tady nějaký zombíky, aby jsme si mohli udělat aspoň vodu. A pak zajedeme do kempu. Zkusíme několik kempů přeživších, nemůžeme úplně do těch extrémně vojenských. Tam za chvilku vám říkám, že nás ani nepustí, ale počkejte, tady máme obchod s jídlem. Jdeme se tam mrknout, i si náhodou tady něco není. Jako co nám aspoň nechali, tak je zbraně, jo. To je, to je výhoda, že nám nechali, ale počkejte. Tady se dá lutovat, myslím, že tady ta polička, ne, nedá, nedá. Hmm, tak to je pěkně blbý No, tak já si myslím, že my jsme pěkně v háji, dámy a pánové, hmm. Postavil jsem si campfire, ale teď už tady vidíme nepřátelé, který po mně jdou A musíme je teda nějakým způsobem vyndat, já teda, hm, já nemám úplně sílu jako na to Prčic, no jasně, no tak to je pěkně, to je pěkně v háji to. Tak jeden, pěkně, pojď druhý, pojď, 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 pojď tak, všechny vás tady zabiju, protože mě nechcete nechat být na pokoji, takže OK, další. Hej, mm, a zombík. Dobrý, tohle to není vůbec dobrý, jelikož ten zombík po mně jde, jdou po mně ostatní a tady ten zombík je sakra rychlej. Prčic, musíme ho zabít. No, a co teď? Au, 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 jsem tady kousek od toho kempu, nicméně, mm, tak to je hodně špatný tohle. To je hodně špatný a musíme se tam, já nevím, kudy se tam dostaneme, tudy. Ježiš, oni po mně furt jdou, to jsou blbci. No, a ne, co mám dělat? Ne, ne, já musím zdrhat, já musím zdrhat. Rychle pryč. Tak, výborně, zdrháme tady do toho kempu, doufám, že nás tady vezmou, ale vypadá to zatím v pohodě. Tak, tady potřebujeme trošku dohýlovat, trošku dohýlujeme a pak se můžeme teda vrhnout dál. Nicméně, tohle to bylo teda pěkně zákeřný a už po nás, koukám, nejdou nejspíš, nevím. Jako vypadá to tady hodně, hodně jako jako v apokalypse, to je jako <laughs> překvapivý atlet, že v apokalypse, kde je všechno zničený, to bude vypadat hrozně, jo. Ale tady máme ten kemp. Nicméně já bych se s nima rád ještě vypořádal možná. Tak pojďte vy, sraby. Kde jste? Hele, oni mají problém s těma. Oni mají problém se zombíkama, což je samozřejmě výborný, to se nám hodí. To, se nám, to nám hraje trošku do karet a vypadá to, že jsme zabili všechny. Tak, tady máme nějaký zdroje akorát. Potřebujeme se dostat teda k té silnici. Tamhle mají teda sanitku, takže nejspíš neujeli. Doufám teda, že neujeli. Ne, vypadá to, že ne. Jo, jo, jo tady ty, co jsou mrtví, jasně, oni už ho žerou. Vy jste prasata. jste prasata, za to vám dám normálně tady bídu pěknou. Tak, super, máme nějaký zdroje. A je tady jako sanitka, takže třeba tady budou nějaký zásoby, no nevím, nevypadá to, nevypadá to, ale tady to zase si dává takovou pozdní večerní svačinku, tak vezmeme ji, to máme 9 zdrojů a já si myslím, že tady s tím můžeme odjet, hele, ale tady je nějaká sická stanice, podíváme se ještě dovnitř zrychleně, tak vypadá to OK, jo jasně. Dobrý, tak tady to vypadá, že je to prázdný a jedeme teda se podívat do toho prvního kempu přeživších, který dneska navštívíme a doufám, že nás tam teda přijmou tady s těma rukama. Tak, tuhle tu část už jsme přesně jako viděli, ale jdem se podívat, jdem se teda podívat dovnitř. Pustíte nás tam, počkejte, já si vezmu pryč, jo, tak výborně, žádnou zbraň nemám, tudy se tam ale nedostaneme, tak kudy? Šmara, tady jak je spadlej ten vrtulník, tady to teda vůbec nevypadá pěkně, jo to není vůbec dobrý tohle. Tak, super, tady je nejspíš brána, takže pojďme, pustíte mě. Výborně, pustíte mě, super. Šmar, já se lekl té střelby, ale ona si tady nějaká ženská zkouší střelbu na terče, no. Takže, super, mají zbraně tady, ale nevím, jestli pro mě něco mají, ukažte. Vypadá to, vypadá to, že tady mají problém, teda, jasně, tady mají, o, dobře, nějaký ilegál, nebo ilegální návykové látky. Nevím, proč tady mají návykové látky, to nechápu. A tady jsou stany, jasný, chápu, můžeme jeden vzít, ne, nemůžeme. Já bych to asi viděl teda tak, že se tady vyspíme a pak budeme pokračovat dál, protože tady to vypadá, že jako... Ale že bychom čorle tady to auto, no tak to vypadá hodně přehnaně tohleto auto. Tak jo, černé to ráno. No dámy a pánové, tak já jsem se rozhodl k tomu nepopulárnímu řešení, jak nepopulárnímu kroku, ale budeme prostě muset tady vystřílet, no, nedá se nic dělat, protože já jsem nad tím stejně uvažoval a oni by nás do, rána taky mohli zabít, jo, jsme, budeme možná ještě víc proměněný, jelikož nemáme léky a léky potřebujeme teď hned, takže to je dost blbý, no, takže já po nich tady začnu střílet, já nevím, jestli to teda půjde. Já doufám, že jo, tak ukažte. Jo, jasný, my máme nastavený jako definitely friendly. Dobrý, no, tak jo, tak vezmeme, vezmeme si náš stan. Vezmeme si náš stan. Tak, vezmeme si stan a jedeme. Ukradneme jim akorát auto, to je všechno, co můžeme udělat. Tohle auto je ale hodně přísný. Podívejte se na to, ty kráso. No, tak tady v tom, tady v tom jsme poměrně docela neporazitelný, ale teda nás teď trápí hlavně ta naše nemoc, no. To musíme nějakým způsobem řešit a já to vidím tak, že vyrazíme do kempu, který je odsaď vzdálený, je na vesnici ale budeme to takhle muset asi řešit, no. Já nevím, jak jinak. No a dámy a pánové, my už se blížíme k oblasti, kde by, no jasně, ty krása, no, a jsme tady. Takže teď pozor, teď budeme muset dávat velký pozor, jelikož tady to je zóna karantény a já nevím, jestli nás tam teda úplně pustí, nebo jestli se tam mám jako vydat na vlastní nebezpečí. Počkejte, zkusíme to v obě, jestli nás to tam pustí jako s autem, a jestli ne, tak se tam budeme asi nejspíš muset vypravit jako Pěšo, ale to se mi zase úplně... Mm. Jo, tak jo, no. Tak se tam budeme muset vypravit pěšo. OK, uh, no. Dobře. Tak jo, tak počkejte. Necháme tady auto. Necháme tady auto, ale... Já se bojím jedné věci. Mm. Ty krásy, podívejte se na ně. OK, dobře. Mm, jasně, tady je zombík. Aha, rozumím. A jak my se tam vlastně jako dostaneme? Problém je, že mě tam nechtějí pustit. Nicméně možná jsem našel... Uh, dejme tomu řešení, jak se tam dostat, jo. OK, tady jsou nejspíš nějaký vojáci, doufám, že mě teda nechají být. Ježi, když jim tam dostali, ale podívejte se na to, tam jsou normálně regulárně zombíci. Tak, dobrý, dostali jsme se, dostali jsme se dovnitř, což je samozřejmě pozitivní, ale... Rozhodně tady nebudeme moc zkoušet nějaký jako výstřely po nich a že si nabereme zbraně to taky jako můžu zapomenout. Protože podívejte se kolik jich má, ty vy to nevidíte, že tady máte si děláte srandu. No, tak tohle to je zóna, kde by mohla být jako naše naděje, pokud by jsme teda nebyli nakažený, no. Tady jako my jsme nakažený a my toho asi úplně bohužel moc tady neuděláme. Já to tady můžu prohledat, podívám se, jestli tady třeba nemá nějaký protilátky. A když tak, můžeme ukrást jedno auto, jo, ale to je tak všechno. Podívejte se tady, podívejte se na to. Oni pálej, oni pálej ty mrtví lidi. A tohle to není vůbec dobrý, tady máte normálně zombíky všude. Teď mě napadla jedna věc, teď víte, co, co my můžeme jako ukrást, my můžeme ukrást, dámy a pánové, vrtulník a to je, to si myslím, že se hodně vyplatí tady ukrást vrtulník, ale počkejte, aby tady to po nás, Ježíš, já nevím, aby tady to po nás nestříl. no doufám, že ne, no, doufám, že to nejsou jako, mm, no ty krása, tak teď se bojím trošku, ale nevadí, hele, zkusit se má všechno, prostě to nastartujeme, odletíme pryč a uvidíme, co to udělá, takže letíme pryč. A týpci po nás podle mě, ne, nejdou, nejdou, ne, vypadá to, že ne, super, dobrý. Tak jo, nastartovali jsme tady náš vrtulník a aktuálně máme super vrtulník, ale naše žízeň je docela kritická, už máme velkou žízeň. No a co my teď dáme, pánové, no víte co, já tady někde přistanu, já tady někde přistanu a půjdu si udělat jako nějaký pití a jídlo. Tak jo, napadl mě zombík, takže tohle mm, ty kráso, já si zrovna tady dělám vodu a ten týpek ten týpek mě normálně napadnul. Té, to jsou přesně ty, co běžej a to je nejvíc zákeřný, co může být, ale jak vidím, máme nějaký zbraně, máme nějakou snipu, což je super. A já teď nevím, jako... Hele, co, co zkusili tamhle přistát na tom šutru? Je to reálný, je to reálný, nebo to je blbost úplná? Co je na to? Ale vyzkoušíme to, protože tady fakt není bezpečno. Ne, počkej, tedy já nemusím na šutru. Co pak jsem nějaký neandrtálec? Tady stačí, když přistanu tamhle na té střeše. No, ne, nevím, jestli to bude tak hladký, jak si myslím, ale ok, zkusíme to. Zkusíme přistát tady na té střeše. Tak, opatrně. Opatrně. Trně super, tak zvládáme to, zvládáme to. Dobrý, bylo to takový přistání jako půl na půl, ale tak nějakým způsobem jsme to zvládli, počkáme, až se tady dotočí ta vrtule, nechceme, aby jsme byli rozsekaný. A teď si jdeme teda vykraftit něco k tomu jídlu a hlavně i k pití. Tak jasně, potřebujeme campfire, to mi nedošlo teď v tady ten moment, takže campfire máme tady a plácneme ho třeba takhle sem, to je jedno. Tak a uděláme si nějakou bandáž možná, teď jsme trošku zraněný. Tak uděláme si bandáž, čistou vodu, maso, čistou vodu, maso, čistou vodu. Tak, OK. Dobré, použijeme, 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 použijeme. Super, měli bychom být úplně plný, pecka. A když teda aplikuju ještě tu bandáž, tu bandáž máme kde? Jo, tamhle bandáž, tak super, tak jsme, no, nejsme úplně tolik vylečený a nevadí. Tak vezmeme si náš jo, oheň. No, a teď asi poletíme, dámy a pánové, dál. Já se tady porozlídnu, tady po tom městečku a pak se vrátím tady k té helikoptéře samozřejmě. No, a dámy a pánové, máme tady přesně ten problém, který já jsem se obával, a podívejte se na nás. Počkejte, já vám to ukážu. No, tak Trevor. Ajajaj, takže Trevorovi už se zhoršil i obličej a celkově jako asi horní část těla, no má to nějaký i izraň... ježiši Kriste, no tak co my teď budeme dělat, my musíme najít rychle ty léky, ale okamžitě, jinak jako Trevor půjde pěkně do háje, podívejte se, už ta chůze se zhoršuje a tohle to se mi teda vůbec nelíbí, já absolutně nevím, co se stane hlavně pak, jako jo, takže musíme to tady rychle vylutovat všechno, co se dá, tady asi léky nebudou, co, ale mohli by tady mít někde nějaký jako prčic, no tak tady nenajdeme asi léky, ajajaj. No, kolik jich sem chodí, to nevím, no tak zkusíme vylutovat ještě zombíky, třeba něco budou mít. Tady ten, ten nešel, jasně, tady ten bookshelf nešel, teda bookshelf, proč tomu říkám bookshelf, to je jako jenom, jenom přihrádka jsem chtěl říct, tak, jasně. Tak, pojďme to rychle vylutovat, tady to vypadá, jo, to jsou asi piva. No tak to je fakt výborný, tak jako, mm, dobře, tohle to vůbec jako se mi nelíbí. No tak co teď, co teď, nám nezbývá nic jiného, než prostě, já nevím, já nevím, musíme najít další kemp. Přesto prostě vlak nejede, no, jinak, jinak nevím, co budeme dělat. Já jsem si tak hezky naivně myslel, že to všechno zvládneme společně a že to nebude problém a teď se na mě podívejte, jsem úplně v háji, jsem jako úplně v háji a no já nemůžu ani zběhat skoro, jako no, tak to je hodně velký problém tohleto. Tak, pojďme rychle, nasedneme tady do té, tý... ne stíhačky, že já už jsem chtěl říct stíhačky, tak vrtulníku, ale dělej, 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 a letíme, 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 super, no tak to je výborný, takže začalo nám hořet helikoptera, někdo nás musel sestřelit a já nevím, no tak to je vý... no tak to je pecka. Ale já mám takový pocit, že jsme úplně v jo, měli jsme naštěstí padák, to je sice dobrý a doletěl bych tamhle k Radio Rebel, ale podívejte se, tamhle ten vrtulník nebo ta helikoptéra se řídí k zemi jako naše šance na přežití, jo, nechci být skeptik, ale zdá se mi, že tohle to nemůžeme přežít a jestli to přežijeme, tak to bude normálně zázrak, no. Takže buď tohle to je poslední nebo předposlední díl, uvidíme, jak to ještě vymyslíme všechno, no. Tak jo, poslední záchvěch v naděje, našel jsem tady nějaký sídlo, dejme tomu, já vůbec nevím, co to jako je, ale jdem se tam podívat, každopádně to určitě ale nejdřív se musíme zbavit tady těch parchantů, který prostě po nás furt jdou. To není možný, to prostě není, tohle to fakt není možný. Jo, podívejte se kolik jich je, z obou stran to do nás jde a jako já nemám, já jsem absolutně jako zoufalej, upřímně. Ok, tohle to vypadá zajímavě, ale já nevím, my potřebujeme hlavně ty léky, to je Tracy. Ne, to je Tracy, podívejte se na ní. Oh, no tak to ovšem pozor, tak jasně, takže nejspíš Tracy se tady dala k nějakýmu hnutí, který jako už toho mělo dost a koukám, co proč tady, jako vážně tady provozujete stánek s koblihama v zombie apokalypse, no tak to je ovšem biznis jiného levlu, je to jako fakt super, no, takže možná budete rádi, když budete mít 10 zákazníků, já nevím, za 100 let, jo, to si myslím, že jako víc jich tady mít asi nebudete. Jasně, tady mají sekeru, jdem se podívat, dostaneme se tady dovnitř? Ne, nedostanem, dobře, nevadí. Máme tady pivko, ale to je nám k ničemu, my potřebujeme léky, pane bože, proč nemáte nikdo léky? To je, to je mi jako k ničemu tohle, co vy tady máte. Chlapci už na mě čekají venku, koukám. A co kdybychom si vzali, co kdybychom si vzali karavan a prostě s ním odjeli, to nepůjde. Myslíte, že nás nepustějí? Jo, dobrý, pustili nás, pecka, pecka, pustili nás, takže zase jsme ovšem někomu vykradli tady sídlo. Já si myslím, že tohle to nedáváme. Ne, já, mě začíná jako popadat dost velká panika, jelikož já tady prostě nevidím léky a už je druhá noc, už je druhá noc a stejně tady furt nevidím nějaký progres, jo. Tak dámy a pánové, a já tady mám pro nás špatný zprávy, jelikož podívejte se na nás a Trevor je jako extrémním způsobem tady poškozený nebo zraněný, dá se říct. No a já jsem sice našel tady ten kemp, takže tohle je vlastně jediná jako naděje, nebo poslední vůbec naděje, kterou máme. A pokud to nezvládneme, tak je to pěkně v háji, protože prostě tohle to zvládnout musíme a tohle je povinnost. No a jdem si teda pro léky, podívejte se, Trevor už je úplně v háji, já jsem si vzal teda aspoň šeltovku a doufám, že nás teda přijmou, ukažte. Ne, oni nás, ne, oni nás nepřijmou. Jo, výborně, dobrý, přijali nás, OK, jsme tady. Ale to se nedá ani zamaskovat tohle, to podívejte, my jsme úplně v háji. My jsme jako extrémně, extrémně v háji. A jdem se teda tady podívat, jestli tady budou aspoň nějaký léky. hle, tamhle to vypadá, tamhle to vypadá. Jak napište mi, co to ve vás evokuje tahle ta farma, dá se říct, a odkud to znáte, jo? protože to je vlastně takový ikonický pro jeden seriál, no, takže napište mi to do komentáře a jdem se mrknout. No byly tam nějaký léky, ale nic asi pro nás, protože jsme si to ani nemohli vzít. A jdem se podívat tady do toho baráku, počkejte, jdem se mrknout, jasně, tady jsou, tady jsou takhle jenom přeživší nějaký. Aha, ležej tady na zemi, nevadí. Dobře, tak jdem se mrknout tady, prknout. <laughs> to jo teda. O, tady vidíme nějaký dodávky ozbrojený a ty vypadají hodně hustě, nicméně nám to bude asi k ničemu, pokud nenajdeme tady něco fakt jako smysluplného a jdem se teda mrknout ještě dál. Tady ještě jeden barák, koukám. No a jdem se do něj mrknout a uvidíme, jestli tam něco najdem. Hele, mně se zdá, že tady ty lidi jako pomalinku začínají být taky nakažený, jo, ale no tak teď se na... Podívejte se teď na mě, jo. Tak tohle to, tak tohle fuj. Normálně Trevor, já jsem se tě like a jinak ten neopren ten už jsem musel sundat, jo, protože nebo to je jako část té transformace, takže to jako. Já jsem nemohl už ani tohle tohleto. Ale já se tady prostě teď postavím stan a budu doufat do rána, že se to nějak vylepší, nebo já nevím, no, tady jako žádný léky nebyly, takže to je, to je prostě špatný, teda, já jsem chtěl stan, ne, ne oheň, nebo tak jako oheň můžu taky, viď, ale Tent, jasně, tady máme stan, postavíme si stan a půjdeme trasy, si schrupnou do rána a uvidíme, jestli se něco třeba změní nebo vylepší a tak dále. Podívejte se na mě, dámy a pánové, co se se mnou stalo. No, tak se to, místo toho, aby se to zlepšilo, tak se stalo tohleto. A jako vypadáme extrémně nechutně teď, extrémně nechutně, ale podívejte se na tu rychlost, jo. já vám něco ukážu. Za prvý nám zmizely staty, takže už asi nejspíš fakt jsme na dobro proměněný. A podívejte se na to. Vidíte tohle to, co vidíme a To je extrém. Jako, já nevím, já moc tě radši vypadnu, ale tady to je extrém, podívejte se na to. My běháme normálně, my běháme, my jsme rychlejší než auto snad, jo. Tady, a nevím, co to všechno ještě dokáže, nicméně, jsme jako extrémně rychlí a přesně takhle rychlí jsou už zombíci, no, to dává smysl. Do prčic, no tak to je peklo. Tady tenhle běží, ale my jsme nějaký úplně jako nový asi model, nebo nevím, co, co jsme teď aktuálně, v co jsme proměněný. Nicméně pokud jako takhle, já nevím jestli bude ještě jeden díl, nebo jestli tohle je úplně poslední, takže uvidíme, vy mi napište, co byste preferovali, kdybyste chtěli třeba ještě jeden díl, já se z toho pokusím nějak dostat, i když tohle to nevím jestli je fáze, z který se dá ještě dostat. A vidíme se, dámy a pánové, já zase u jiných videí asi no, takže mějte se krásně, podívejte se na co jsem se vůbec proměnil a tady ten týpek mě se snaží jako tady se sundat to vůbec, kam vůbec, vůbec. Ok, no, ne nejsem úplně nadšený, ale mějte se krásně a čau.